touží, vybavil jsem mě v znaku, nad rybníkem krouží. Otec volá Ančišku, kde máš dceru husičku, chrání před luňákem, tím zlodějským ptákem. A mračno proti mračnu, stromek vítrem touží, vybavil jsem mě v znaku, nad dvorem krouží. Necháme pro sebe, kdyby se to náhodou nepovedlo. Je tam hudba, samozřejmě živá hudba, je tam spoustu krásného zpěvu, Milan Potoček udělal krásnou muziku. Jsou tam taky takový prvky jako trošku loutkový, některý, překvapivě, nebudu vyzrazovat. No a hlavně si myslím, že to je plný takového groteskního hereckého nasazení našich 22 herců. To znamená celé divadlo dlouhé. A pak je tam, a to jsem zapomněl, pak je tam moc krásná scéna Jardy Milfajta. Myslím, že je opravdu scéna, která, to se málo kdy stane, která té inscenaci určuje celý styl. Moc li bys dal Verunce přínosu? Ne. Napřed řekni ty, co dáš Václavovi. Napřed řekni ty. Ne, napřed ty. Ty řekni napřed. Ne, napřed ty. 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 O to vůbec ne. Ty na. Pojďte sem, pojďte sem, my se tady smlouváme o Verunu a Václava. A já jsem na... Já jedinej z naší vsi mám dva grunty. Tak já ten větší popustím Václavovi a na tom menším budu do smrti hospodařit. To je panečku slovo. Tak, a teď řekni ty, kolik bys dal Verunce přínosu. Tak, já mám pro ní písecké záložně 7000 zlatých. To jsou pěkný peníze, Marku. Zahuji, že to jsou slušný peníze. No, ale na takový dva grunty, na kterých není v knihách ani haly z dluhu, to není zas tak moc. No, ale na takový dva grunty. Jasku, Jakube, na 8 bys nešel? To nemůžu. Na mou duši ne. Teď mám ještě kluka. On má ještě kluka. No, ale já si to tak představoval na těch 8000. On si to tak představoval. Já si myslím, že to je groteskní vidění té nejmenší lidské society, to znamená té vsi, která je modelem jaksi toho nejmenšího lidského společenství. Ne, chraň Pánu, s Chaplinem to, nebo s Laverem a Hardym, to asi nemá nic společného. Vychází to z tradice takového humoru, jak ho cítíme my, no. To znamená toho, čemu se říká dobrý humor, snad, pro Boha. Dobrý odpoledne! Dobrý odpoledne! Dobrý den! Paní Dubská, vy jste tady pro mě poslala. Odeď, Kristýnko. Mám pro tebe tuze pěknou písničku. Písničku!
písničku. To je moje písnička. Tak potom si taky psala tuhle paličskou cedu. Není Dubská. Tak mluv! Psala jsi to nebo ne? Přiznej se! Psala jsi to nebo ne? Tak mluv, nebo... Některé ty momenty, které jsou ve stropežnickém naznačeny, tak on je domyslel. Některé gigy jakoby dodělal, jo, dogradoval, známý punč a jiný a jiný. A taky proto, protože si myslím, že ta tradice vlastně toho inscenování stropežnického je vlastně v něm nějakým způsobem završená. To byla krásná inscenace, já jsem k ní moc rád chodil, do dneška si ji moc rád pouštím na video a s velkou úctou jsem vlastně se pokusil z ní vyjít. Pokusili jsme se to jeho téma domyslet ještě dál, domyslet do větší větěznosti a do nějakého ostřejšího vidění. Ona se taky o 30 let skoro posunula doba, to znamená, že ta potřeba vlastně nás dneska hrát o něčem je trošku jiná, než byla v tom roce 82, kdy ta inscenace byla vedená. Pane starosto, před chvílí jsem viděl člověka, který v brambořišti za vsí zastřelil zajíce. Já ho z té dálky nepoznal, ale z pěšiny od písku ho viděl Habršperk. A toho jsem poznal podle kůží, které nesl. Ten ho musel vidět zblízka. Jménem zákona vás vyzývám, abyste nechal okamžitě předvést výslechu Habršperka. Já si ho vyslechnu a zjistím, kdo to byl.